just Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Srimad-bhagavatam, Canto 10, Chapter 13, Text 58. Tato Rivak Pratilabdha Aksha Kaha Paretavat Utita Krishrat Unilya Vai Drishti Achashta Idam Saha Atmana Tatorevak Pratilabdhakshaha Kaparitvad Utitaha Krishrat Unmilya by Drishtir Achishtam Sahatmana. Poté se Brahmovi vrátilo vnější vědomí a vstal, jako když ožije mrtvý člověk. Když s velkými potížemi otevřel oči, uviděl vesmír i sebe sama. Význam. Ve skutečnosti neumíráme. Smrt nás pouze uvede na nějaký čas do stavu netečnosti, jako když spíme. V noci spíme a všechny naše činnosti se zastaví. Ale jakmile vstaneme, i hned se nám vrátí paměť, přemýšlíme, kde to jsem, co musím udělat. Tomu se říká Sukotita Nyaya. Řekněme, že umřeme. Umřeme znamená, že budeme nějaký čas neteční. A pak opět začneme se svými činnostmi. To se děje jeden život za druhým podle naší karmy neboli činností a svabhávy neboli povahy dané prostředí. Pokud se nyní jako lidé připravíme tak, že začneme s činnostmi našeho duchovního života, vrátíme se ke svému skutečnému životu a dosáhneme dokonalosti. Jinak budou pokračovat naše různé životy a činnosti dané karmou, svabhávou, prakriti a tak dále a budou nás čekat další zrození a smrti. Bhaktivinoda Thakur zpíval Maya bheše, jacha bheše, kacha habuduhu bhai. Moji milí bratři, proč se necháváte unášet vlnami máji? Měli bychom dospět na duchovní úroveň a pak budou naše činnosti trvalé. Krita punya punjah. Této úrovně se dosahuje po nahromadění výsledků zbožných činností za mnoho životů. Janma koti sukrita jedna labhyaté, četano Čaritámrita Madhya 870. Hnutí pro vědomí Krišny chce zastavit opakované zrození a smrt koti janma. V jednom životě by měl člověk vše napravit a dosáhnout věčného života. To je vědomí Krišny. Tato Rivak Pratilabdhaksha Paretavat Utitaha Krishrat Unmilya by Drishtir Achashtedam Sahatmana. Poté se Brahmovi vrátilo vnější vědomí a vstal, jako když ožije mrtvý člověk. Když s velkými potížemi otevřel oči, uviděl vesmír i sebe sama. Mukam Grodi Bachal Mangamlangai Degrim Yakripitamande Shri Gurum Dinataranam. Srila Prabhupada mentions in the purport karma, svabhava and prakriti. Prabhupada ve výkladu zmiňuje karmu, svabhavu a prakriti. According to these, he writes, our varieties of life and activity continue. Píše, že podle těchto faktorů budou pokračovat naše životy a činnosti. And so also do our birth and death. Stejně tak nás budou čekat další zrození a smrti. So this karma, svabhava, prakriti, they are there from the very beginning of conditioned life. Tyto faktory karma, svabhava a prakriti existují už od samého začátku podmíněného života. Karma is anadi. Its beginning cannot be traced. Karma je anádi, to znamená, není možné vystupovat její počátek. Because of course this Shrishti, Stiti, Pralaya, creation, maintenance, destruction of the cosmic manifestation, this is an eternal lila
of the Lord Tohle stvoření, udržování a zničení vesmírného projevu je věčná líla Pána. So no beginning can be found. Takže není možné najít žádný začátek. Although karma can be ended. I když karma může být ukončena. That means our individual involvement in this ongoing karma. We can separate ourselves from that. To znamená naše osobní zapojenost tady do té věčně pokračující karmy, od toho my se můžeme oddělit. The reason that we do not separate ourselves from that is the next item, svabhava. Svabhava means nature by association. A důvodem, a proč se neoddělujeme, je další faktor, což je svabhava, neboli povaha daná společností. Or conditioned nature. Neboli podmíněná povaha. So the living entity, due to this long association with karma, has become habituated. This is called karmatmika in the 5th canto of Srimad-Bhagavatam. Živá bytost kvůli tomuto dlouhodobému styku s karmou se stala navyklá. Tomu se v 5. zpěvu Bhagavatamu říká karmatmika. Karma and atma. So atma, of course, means the soul. Atma ovšem znamená duše. But our understanding of our soul or ourself is now so much colored by our karma. Ale naše pochopení naší duše neboli nás samotných je teď hodně zabarvené naší karmou. Like for example, the Upanishads describe 5 koshas or 5 layers of conditioned consciousness. Jako Upanishády popisují 5 koší neboli vrstev podmíněného vědomí. So the outermost one, annamaya, is that conviction that our life depends on food. A ten nejvnější pokryv annamaya znamená, že jsme přesvědčeni, že náš život závisí na jídle. So this is a karmic conception. To je karmické pojetí. Because the soul certainly does not require to eat foodstuffs in order to live. Duše nepotřebuje jíst potraviny, aby mohla žít. But we think like that so deeply in our being. We think that way because of our long dependence upon material affairs. Ale my hluboce ve svém nitru jsme přesvědčení a přemýšlíme takhle kvůli tomu, jak dlouhodobě jsme závislí na hmotných okolnostech. So this is called svabhava. Tomu se říká svabhava. An acquired nature. Nabitá povaha. Then prakriti. That is, of course, the material energy, the material nature. Potom prakriti je samozřejmě hmotná energie, hmotná příroda. And it is by associating with her that we have taken on this svabhava. A kvůli stykům s ní jsme přijali tuto svabhavu. And why do we associate with this prakriti? Proč se sdružujeme s touto prakriti? So, bhunkte prakriti jagunan. Krishna answers this question in chapter 13 of Bhagavad Gita. Na tuhle otázku Krishna odpovídá v 13. kapitole Bhagavad Gita. Bhunkte. Bhunkte means we are trying to enjoy. Bhunkte znamená, my se snažíme užívat. And therefore we are attracted jagunan to the display of the modes of prakriti. Proto jsme přitahováni projevem různých kvalit prakriti. We find in her 3 modes of nature Nacházíme v ní 3 kvality hmotné přírody. the objects of our desire to enjoy. Objekty naší touhy si užívat. And so, as we associate with the material nature, we become bound by those modes. A jak se sdružujeme s hmotnou přírodou, tak se stáváme spoutaní těmito kvalitami. And that struggle that we are undertaking with the modes of nature, that is our karma. Ten zápas, který podstupujeme s kvalitami přírody, to je naše karma. Like an animal caught in a net. So it struggles.
Jako zvíře schycené v síti se snaží osvobodit. But the struggle is futile. Ale ta snaha je marná. So in the realm of karma, people are making their plans and working hard, Tak v oblasti karmy lidi dělají svoje plány a těžce pracují. hoping for fulfillment, Doufají v naplnění. but the end is always the same. Ale konec je vždycky stejný. So that end is the main point of this purport of Srila Prabhupada. A to je hlavní bod tady výkladu Šrily Prabhupády. That end is death, Koncem je smrt. which, as Prabhupada explains, is not really an end. Což je Prabhupád vysvětluje, není skutečný konec. We are merely kept inert for some time, just as during sleep. Jsme jenom na nějaký čas uvedení do stavu netečnosti, jako když spíme. At night we sleep and all our activities stop, V noci spíme a všechny naše činnosti se zastaví. but as soon as we arise, our memory immediately returns, Ale jakmile vstaneme, i hned se nám vrátí paměť and we think, oh, where am I? What do I have to do? a přemýšlíme, kde to jsem, co musím dělat. So actually this death is a form of the conditioning of the tamoguna. Takže ve skutečnosti tato smrt je forma podmínění tamogunou, As sleep is. stejně jako je spánek. So in that, when the tamoguna, mode of ignorance, becomes more powerful, then activities become inert. Consciousness also inert. Když je kvalita nevědomosti mocnější, tak činnosti i vědomí jsou netečné. So at night, when one is sleeping, one is renewing, the energies of the body are being renewed. A jakmile člověk spí, tak to znamená, že obnovuje energie svého těla. So that the next morning then one can wake up and with full enthusiasm engage again in one's duties. Aby se další ráno mohl probudit a s plným nadšením se zase věnovat svým povinnostem. So at the time of death, the soul has been taken out of that body, placed in the womb of some mother, V čase smrti je duše vytažená z toho těla a umístěna do lůna nějaké matky. and the body is being renewed even in the physical sense. A tělo je obnoveno dokonce i ve fyzickém smyslu. Body is being reformed Je zase znovu utvarováno according to the activities previously performed. podle činností dříve vykonávaných, The design, the plan of karma. podle plánu karmy. As Prabhupada used to say, man is the architect of his destiny. Jak Prabhupáda říkal, člověk je tvůrcem svého osudu. The body is formed in the womb of the next mother according to a plan. Tělo se utváří v lůně zase další matky podle určitého plánu. And that plan is simply manifest from our own activities. Ten plán je jednoduše projevený z našich vlastních činností. So you see how Prabhupada used to explain in this way how expert the material nature is arranging everything. Vidíte, Prabhupáda, jak tímhle způsobem vysvětloval, jak je hmotná příroda velice schopná v tom všechno zařídit. We are having our desires manifesting from this svabhava, this conditioned nature. Máme svoje touhy projevené z této podmíněné povahy svabhavy. These desires will appear in karma, in activities. Ty touhy se objeví v karmě, v našich činnostech. But all of this is according to a background plan. Ale to všechno je podle určitého plánu v pozadí. And will result in a body, a type of body out of 8,400,000 species. Bude to mít za výsledek určité tělo z 8,400,000 druhů. So it is just like a vast computer. Takže to je jako obrovský počítač. Everything is stored in the program. Tam je všechno uloženo v programu. And of course we may foolishly think we are independent, My si můžeme pošetile myslet, že jsme nezávislí. and we may think that we can, by our great intelligence, generate some
new plan, some new type of activity that no one has ever seen before. Můžeme si myslet, že svou velikou inteligenci můžeme vytvořit nějaký nový plán na nové činnosti, co nikdo nikdy neviděl. But no, it is not so. Ale není to tak. That is why Sri Prahlad Maharaj makes this statement, punak punak charvata charvananam. It is simply chewing the chewed. Proto Šrila Prahlad Maharaj mluví o tom, že to je jenom žvíkání toho, co už je vyžvíkané. Whatever we may think we are doing that is so unique and wonderful, that's already been done before. Cokoliv, o čem si myslíme z toho, co děláme, jak je jedinečné a úžasné, tak už to dřív bylo, to se děláno. The results of those activities have already been seen before. A výsledky takových činností už taky dřív byly viděny. No, this is samsara chakra, the great wheel of birth and death. To je samsara chakra, velké kolo zrození a smrti. And our struggles in this material energy, simply the power that is turning that wheel. A náš zápas tady v rámci hmotné energie je právě tou silou, která tohle kolo pohání. So, as Srila Prabhupada cites here, Bhaktivinoda Thakur, Mayara Vashi Jachu Beshi Kachu Habu Dhubu Bai. In this way, living entities are being tossed and turned in the waves of Maya. Prabhupada tady cituje Bhaktivinoda Thakura, že tímhle způsobem živé bytosti jsou pohazovány vlnami máji. You see? The waves of Maya sometimes, they're elevating someone. Vlny máji občas někdy někoho vynesou nahoru. So, one of the modes of nature is the mode of goodness. Jednou z kvalit přírody je kvalita dobra. So we may ride the wave, the upward wave of the mode of goodness. My se můžeme vést na této vlně kvality dobra, která nás vynáší nahoru. And attain some exalted position. A získat nějaké vznešené postavení. The demigods, their existence is in sattva guna. Existence polobohu je na úrovni sattva guna. But then that same wave, after having come and raised us up, then as it goes, it is dropping us down. A potom ta stejná vlna, která nás takhle vynesla nahoru, tak potom zase nás spouští dolů. And down means rajoguna, tamoguna. Dolů znamená rajoguna, tamoguna. And then again, raised up. Potom znovu nahoru. So these are the waves of Maya, the waves of the Triguna Prakriti. To jsou vlny máji neboli triguna prakriti. So to come to the spiritual platform means to come out of this tossing of the waves of material nature. Dojít na duchovní úroveň znamená vymanit se tady z toho pohazování si hmotné přírody. The steady platform. Na stálou úroveň. So this is the platform of spiritual activities. To je úroveň duchovních činností. So the practice of Krishna consciousness, the aim is to situate the living entity within, instead of a womb of material mother, as Prabhupada explained, the womb of the internal potency of the Lord. A cílem praktikování vědomí Krišny je, abychom se dostali místo luna hmotné matky, jak říká Prabhupada, do luna vnitřní energie Pána. So in the womb of the internal potency, their spiritual activities, a spiritual body, are being developed. A v lůně vnitřní energie se vyvíjí duchovní činnosti a duchovní tělo. But mamchiyo vibacharina bhakti yogena sevate sagunan samachitaita brahmabhuyaya kalpate. To attain this is called brahmabhuta. That position, spiritual position of the living entity, his form and manifest in the spiritual nature. That is called the brahmabhuta existence. Tohle duchovní postavení živé bytosti projevené v duchovní přírodě se nazývá existence brahmabhuta. So that is attained when one is, as Krishna clearly says here, engaged in devotional service, mamchiyo vibacharina, without falling back into material nature. Toho se dosahuje, jak vysvětluje Krishna, když
se osoba zaměstná oddanou službou bez toho, aby padala zpátky do hmotné přírody. Sagunan samatitaitan. One is above the wave-like modes of nature. Potom je takový oddaný nad těmito vlnami kvalit hmotné přírody. In this way, Brahma Bhuyaya Kalpate. One comes to the original, real platform of the living entity. Přichází na původní skutečnou úroveň živé bytosti. The Krishna consciousness movement, Prabhupada writes, wants to stop koti janma, repeated birth and death. Prabhupada píše, hnutí pro vědomí Krišny chce zastavit opakované zrození a smrt koti janma. In one birth, one should rectify everything and come to permanent life. V jednom životě by měl člověk vše napravit a dosáhnout věčného života. This is Krishna consciousness. To je vědomí Krišny. Yes, so janma karma chame divyam. Krishna says, even I am coming here to this material world, but my appearance and my activities are transcendental. Krišna říká, já také přicházím tady do hmotného světa, ale moje zjevení a moje činnosti jsou transcendentální. And one needs to know this, Krishna says. Evam yo veti tattvata. One needs to know this in tattva, in truth. Krišna říká, že tohleto musí člověk vědět v pravdě. One has to know Krishna as he is. Musí znát Krišnu takového, jaký je. Yes. And knowing Krishna as he is means, again, to know this, that one can perform activities in this world that are divyam, transcendental. Krishna is doing it, and Krishna's pure devotees are doing it. Znát Krišnu takové, jaké je, znamená vědět, že je možné vykonávat činnosti v tomhle hmotném světě, které jsou transcendentální. Dělá to Krišna a dělají to i čistí oddaní. So what we have to become bound to Krishna. Takže my musíme se připoutat ke Krišnovi. Now we are bound again to Prakriti, to material nature. Teď jsme připoutaní k prakriti, k hmotné přírodě. And by that bondage we have an acquired nature, svabhava. Z té připoutanosti jsme získali svou povahu svabhavu. And because of that nature we are impelled to engage in karma. Tato povaha nás nutí věnovat se karmě. You see? That nature, it can do nothing else. Ta povaha nemůže dělat nic jiného. So that means one after the other, this has to change. Takže tohleto se musí jedno po druhém změnit. Karma will stop when we are free of this svabhava, this acquired nature. Karma skončí, když jsme osvobozeni od této nabité povahy svabhavy. This materialistic attitude of the living entity. Materialistického postoje živé bytosti. Bahirmukh. You see, this is what it's called in the Chaitanya Charitamrita. A tomu se Chaitanya Charitamrita říká Bahirmukh. Krishna Bahirmukhaha. We have turned away from Krishna. Bhoga vanchikari. Desiring this bhoga. Bhumte. Prakriti. Jaguna. We desire to enjoy. Jsme se odvrátili od Krishny s touhou si užívat. And so therefore, this svabhava overcomes us. Proto nás tato svabhava přemůže. We become convinced right in the heart. What is that? Prahlad Maharaj, Grihavrata, yes, Grihavrata, that determination in the heart that we cannot exist without sense gratification. My začínáme být přesvědčeni, jak říká Prahlad Maharaj Grihavrata, že jsme přesvědčeni, že nemůžeme žít bez smyslového požitku. This is svabhava. To je svabhava. So if the svabhava is there, the karma will be there. A pokud je svabhava, tak bude i karma. And the svabhava is there because, again, prakriti, we're associating with prakriti. A svabhava je tady kvůli prakriti, se kterou se sdružujeme. Coming under her control, A přicházíme pod její vládu. being bound to her. A jsme připoutaní k ní. So, Krishna consciousness means to be bound by Krishna. A vědomí Krišny znamená být spoutan Krišnou. Krishna has his own divine modes.
Krishna má svoje vlastní božské kvality. When Krishna says Janma Karma Chame Divyam, he is talking about birth and activities in the transcendental modes of spiritual nature. Když říká Krishna Janma Karma Chame Divyam, tak mluví o zrození a činnostech v kvalitách jeho transcendentální přírody. This Samvit Shakti, Sandini Shakti, Hladini Shakti. Yes. Or in other words, Satchit Ananda. Eternality, complete knowledge, full bliss. Znamená věčnost, úplné poznání, úplná blaženost. Prabhupada explains that three guna prakriti, modes of material nature, are reflections of, or perverted reflections of these three original spiritual shaktis. Prabhupada vysvětluje, že tři kvality hmotné přírody jsou převrácené odrazy těchto původních duchovních šakty. So the spiritual nature, yes, it has its also its modes, and therefore there is a so to speak a transcendental conditioning, yogamaya. Duchovní příroda má taky svoje kvality a je tam takové, dalo by se říct, transcendentální podmínění yogamaya. One acquires a spiritual personality Osoba nabíde duchovní osobnosti by associating with the spiritual modes of nature. ve styku s duchovními kvalitami přírody. And that spiritual personality can do nothing else but serve Krishna. A ta duchovní osobnost nemůže dělat nic jiného, než sloužit Krishnovi. That's the nature of the devotee. To je povaha oddaného. And serving Krishna, then that is not material karma. A služba Krishnovi to není hmotná karma. That is what? That is bhakti, pure devotional service. Ale to je bhakti, čistá oddaná služba. So this is what Krishna consciousness means. A to je, co znamená vědomí Krishny. Essentially, to associate with Krishna. V podstatě sdružovat se s Krishnou, Just as we have been associating for so long with the material nature. stejně jako se tak dlouho už sdružovali s hmotnou přírodou. So the means to associate with Krishna in this age of Kali has been made very, very, very simple by the wonderful, extraordinary mercy of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Sdružovat se s Krishnou bylo milosti, neobyčejnou milostí Chaitanya Mahaprabhu a učiněno velice jednoduchým v tomto věku Kali. Krishna has appeared in this age and he is making himself broadly available to everyone. Krishna se v tomto věku zjevil a zpřístupnil se úplně všem In the form of the holy name. v podobě svatého jména. So, it is so simple. Je to velice jednoduché. Anyone can chant. Každý může zpívat. Hare Krishna, Krishna Krishna Krishna. Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Hare. And also, because it is not so, we're not so quick to be able to chant Hare Krishna Mahamantra 24 hours a day. Protože my ale nejsme tak rychlí, abychom hned dokázali zpívat Hare Krishna mantru 24 hodin denně. We have to begin as sadhakas. Musíme začít jako sadhakové. That means practitioners. Znamená praktikanti. We are practicing. We are not yet actually on the level of doing. We are practicing to do. Praktikujeme, my nejsme ještě na té úrovni, že bychom to skutečně dělali, ale cvičíme se v tom. So we practice to chant the holy name at least 16 rounds a day. Takže se cvičíme ve zpívání svatého jména alespoň 16 koleček denně. But that only takes what? Hour and a half, 2 hours. To může vzít hodinu a půl, 2 hodiny. And then there's, in addition to that, we have kirtan that we do. In the morning program, evening program, Harinam, Sankirtan. Potom nádodatkem k tomu máme kirtany, které děláme v ranním programu, večerním programu, Harinam Sankirtan. But that chanting also does not fill up the full day. Tohle zpívání taky nenaplní celý den. But the holy name, in his appearance in this world, he is manifesting his mission. Ale
svaté jméno, jak se zjevuje v tomto světě, tak projevuje svou misi. So there's the direct chanting of the holy name, but in addition there's serving the mission of the holy name. Takže je tady přímé zpívání svatého jména, ale potom také služba misi svatého jména. So the mission of the holy name, then that is expanding into all kinds of activities. A to mise svatého jména se expanduje do různých druhů činností. That is a complete yuga dharma. To je úplná yuga dharma. You see, just like in the world today, many activities are there. So many different types of activities materialistic people are engaged in. Jako v dnešním světě materialisté dělají mnoho různých činností. But if you look at what's going on in the society, you see all the activities somehow they're coming together in some form of glorification, propagation, advertising, communication. Something is being broadcast to the world. Když se podíváte, tak všechny ty činnosti se spojují v něčem, že skrze reklamu a propagaci a komunikaci se něco hlásá světu. You know, like the Coca-Cola company. Jako společnost Coca-Cola. So in that company they have scientists engaged, they have factory workers engaged. Ve společnosti zaměstnávají vědce i dělníky. They have truck drivers engaged. Řidiče kamion. They have salesmen engaged. A prodavači. So many different occupations are coming under this banner of Coca-Cola. Mnoho různých zaměstnání se vejde tady pod tu hlavičku Coca-Coly. And the ultimate aim of the whole thing is to broadcast throughout the world this, everyone knows this red and white symbol, the typical letters, Coca-Cola. Everyone, even here we see it. How do you say it in Czech? Drink Coca-Cola. Pij Coca-Cola. Pijte Coca-Cola. Okay. Takže to je konečným cílem toho všeho je šířit tohleto poselství tímhle červeným nápisem, který je známý všude po světě. Because the business has to expand. Protože business se musí zvětšovat. So therefore they must propagate. A takže to musí propagovat. And you see all of these big successful enterprises, whatever they may be in the world today, they're aimed at some type of, you can call it kirtan, glorification of something or other. A můžete vidět, že všechny úspěšné podniky v dnešním světě mají v sobě zahrnuty nějaké oslavování, nějaký kirtan něčeho. Glorification of course, sense gratification. Ovšem je to oslavování smyslového požitku. But you see how many people can be engaged in the mission of these different kirtans, these different programs of glorifying this or that type of sense gratification. Můžete vidět, kolik různých lidí může být zaměstnaných tady v té misi a oslavování smyslového požitku v těchto kirtanech. Yeah, ultimately this is all Maya kirtan. V konečném smyslu je to všechno Maya kirtan. This is what's being spread throughout the material society, increasingly more and more and more. To je, co se víc a víc šíří skrze hmotnou společnost. Enjoy your senses. Užívej si smysl. This is the only purpose of human life. To je jediný smysl lidského života. When I was a boy, there was a lady's hair dye, for coloring the hair blonde. Když jsem byl malý chlapec, tak byly pro ženy nějaká barviva na vlasy, jak se obarvit na blond. It was called Clairol. Se tomu říkalo Clairol. Yes, so, and the motto was, if I have only one life, let me live it as a blonde. To bylo, jestli mám jenom jeden život, tak ho budu žít jako blondýnka. So this is their kirtan, Maya kirtan. To je ten jejich Maya kirtan. Yes, you have only one life. Máte jenom jeden život. This short life. But live this life to the fullest.
Maximize your sense gratification. Jeden krátký život, tak si ho vychutnejte na plnou míru. Užívejte smyslového požitku co nejvíc. Color your hair with Clairol, and drink Coca-Cola, and smoke this or that cigarette, and drive this or that car. Obarujete si vlasy Clairolem a pijte Coca-Colu, kuřte takovéhle cigarety a jezděte tímhle autem. In this way, your life will become successful. A tak bude váš život úspěšný. So the Krishna consciousness movement is teaching us that no, you don't have just one life. A hnutí pro vědomí Krišny nás učí, ne, není to pravda, že máte jen jeden život. There'll be another life, and another life, and another life after that. Po tomhle přijde další a další život. And if we live this human life for sense gratification, then the next lives will be very nasty. A když budeme žít tenhle lidský život pro smyslový požitek, tak příští život bude hodně ošklivý. So, the mission of the Krishna consciousness movement is to propagate the chanting of the Hare Krishna Mahamantra. Mise naší pro vědomí Krišny je propagovat zpívání Hare Krishna mantry. So that people can associate with Krishna directly. Aby se lidé mohli sdružovat přímo s Krišnou. And by that association, acquire transcendental qualities. Tím stykem získat transcendentální vlastnosti. Acquire a transcendental identity. Nabít transcendentální totožnost. Become a devotee Stát se oddaným. among Krishna's unlimited devotees in the spiritual world. Z nekonečně mnoha Krišnových oddaných v duchovním světě. So this mission, the mission of the holy name, that is also full of all kinds of variety of engagements. Tahle mise svatého jména, v ní jsou zahrnuté také mnoho různých druhů činností, zaměstnání. Which are, of course, manifest in this world today by the wonderful transcendental intelligence of Srila Prabhupada. Se projevuje v dnešním světě díky úžasné transcendentální inteligenci Šrily Prabhupády. Krishna Sambandha Vijnana, the science, Vijnana, the science, the realized knowledge of seeing everything in relationship to Krishna. Věda, nebo realizované poznání, jak všechno vidět ve vztahu s Krišnou. So this is the process of conquering over, coming over the death which devours everyone at the end of this brief embodiment. To je proces, jak překonat smrt, která pohltí každého na konci tady toho krátkého vtělení. Everyone who is engaged in karma only in this brief human form of life. Každý, kdo se po tuto krátkou dobu lidského života věnuje pouze karmě, Are swallowed by death tak je pohlcen smrtí. and then reborn again to suffer or enjoy the results of that karma. Potom se rodí znovu, aby si užíval nebo trpěl výsledku této karmy. So that great snare of death, it can be overcome by one who takes shelter of Krishna's mission in this world today. A tuhle léčku smrti může překonat ten, kdo přijme útočiště u Krišnovy mise v dnešním světě. In one birth, Srila Prabhupada writes, one should rectify everything and come to permanent life. Prabhupada píše, že v jednom životě by měl člověk všechno napravit a dojít k věčnému životu. This is Krishna consciousness. To je vědomí Krišny. Any questions? Jaké otázky? Yes, Mariji. Maharaj mluvil o svabhavě a co poradit oddaným, kteří také mají to musí užívat. Spoke about svabhava, which is a result of this desire to enjoy. So what advice would you have for the devotees if even one is a
devotee practicing, but still having some desires to enjoy. Well, one needs to become rightly situated. Je potřeba mít správné postavení. You see, we engage in devotional service also with some view to guna and karma, our acquired quality of work. Vykonáváme oddanou službu pořád s ohledem na gunu a karmu, na naše nabité vlastnosti činnosti. So according to that, this is taking into account that svabhava, that acquired nature. Takže tahle nabitá povaha, svabhava, ta se bere v úvahu. So according to that, then one should engage that nature in Krishna's service. Podle toho je potřeba zaměstnat svou povahu ve službě Krishna. You see? So, Srila Prabhupada used to explain so nicely how devotional service we want to enjoy, so devotional service is enjoyable, spiritually enjoyable. Srila Prabhupada vždycky vysvětloval, my si chceme užívat a oddaná služba, tam je možné získávat duchovní požitek. And this is the scientific process of the nature that we have now to engage it suitably in these blissful activities of service to Krishna. To je vědecký proces, jak tu povahu, kterou teď máme, vhodným způsobem zapojit a zaměstnat takové vztahu ke Krishnovi. So that the satisfaction of these activities will be complete. Aby spokojenost z těchto činností byla úplná. The problem with the materialistic activities is that the satisfaction is kila. Kila means incomplete. A to je problém s materialistickými činnostmi, že spokojenost, kterou přináší, je kila, neboli neúplná. You see? Because it is centered on our own desires. Takže je soustředěná na naše vlastní touhy. So our desires are there, but center them on Krishna's satisfaction. Takže my máme svoje touhy, ale potřeba, abychom je zaměřili na Krishnovu spokojenost. And that way, the satisfaction will become akila, complete, fully satisfying. Potom bude spokojenost akila, neboli úplná, plně uspokojující. And then that is the end. That completeness of satisfaction is the end of material desire. Tahle úplná spokojenost je koncem hmotných tužeb. Material desire simply means I'm not satisfied in what I'm doing. Hmotné touhy znamená jednoduše, já nejsem spokojený s tím, co dělám. And therefore I'm being driven by my senses to try to enjoy this way, that way, the other, experiment in this world of sense gratification. Proto mě smysly pohánějí, abych se snažil užívat tímhle tamtím způsobem a experimentovat v tomhle světě smyslového požitku. And this is why people are so agitated and so unsteady. Proto jsou lidé tak rozrušení a nestálí. Their lives are full of so many ups and downs. V životě tolik nahoru a dolů. Because they're not properly situated. Takže nejsou správně umístěni. So this is an art. Tak to je umění. Prabhupada called it dovetailing. Prabhupada tomu říkal zapojování. They do this in carpentry. Wood is fit together. Expert carpenter doesn't even need glue. He can just fit the wood together so expertly it will hold. To dělají tesaři, když je někdo dobrý tesař, tak udělá tesá ty části tak, aby do sebe zapadaly a držely pevně i bez lepidla v sobě. And so for that we need direction, therefore spiritual master is essential. A k tomu potřebujeme vedení, takže je nezbytný duchovní mistr. Direction, superior direction, and also purification. Vyšší vedení a také očištění. So the chanting of the Hare Krishna Maha Mantra is there for everyone. Zpívání Hare Krishna mantry je tady pro všechny. Whatever our nature may be, particular guna karma in our own svabhava. Ať je naše povaha jakákoliv, guna karma v naší svabhavě. Everyone has one program, one common program
And that is to chant the Hare Krishna Maha Mantra. Všichni máme jeden společný program a to je zpívat Hare Krishna Maha Mantru. You see, this is minimum requirement. Tak to je minimální požadavek. You see. So by this chanting, then one is becoming purified. Tímhle zpíváním se člověk očišťuje. Purification means one is becoming more and more detached from this acquired nature. A očištění znamená, že se víc a víc odpoutává od té napité povahy. And the acquired nature is becoming more and more engageable in Krishna's service. A ta nabitá povaha se víc a víc může být zaměstnána ve službě Krishnovi. The doshas, the bad qualities, are being washed away. A další špatné vlastnosti jsou omývány. So both things. One is detached from this nature, and the nature is becoming more luminous with Krishna consciousness. So in this way, it becomes progressively easier to engage ourselves. Takže takhle dvě věci. Za jedno se odpoutáváme víc a víc od té nabité povahy a potom ta povaha sama je víc a víc osvícená a je možná, aby se zapojila do Krishny a tímhle způsobem děláme pokrok. Under the direction of spiritual authority. Vedením duchovní autority. Anything else? Yes? In the time of initiation, spiritual master takes away karma of the disciple. So I would like to ask, we have different kinds of karma, prarabdha, kuta, and so on. Which kind of karma is removed? Jaký druh karmy odebírá duchovní mistr v době zasvěcení? Well, prarabdha karma means your body. Prarabdha karma znamená vaše tělo. So if you expect the spiritual master to take that karma, Kdybyste čekali, že duchovní mistr odebere tuhle karmu, that would mean you no longer have a body. to znamená, že už nebudete mít žádné tělo. So obviously, that prarabdha karma is remaining so that we can serve Krishna. Je jasné, že tahle prarabdha karma zůstává, abychom mohli sloužit Krishna. So what is being removed are the bija, karma bija, the seeds of material desire. The kuta means propensity, the attitude of I am enjoyer. Co se odstraňuje bija karma, semeno různých plodových činností, potom kuta karma znamená ten požitkářský postoj. Also, aparabdha karma means the unmanifest karma, which will be manifest in the future, in future bodies. Také aprarabdha karma, neprojevená karma, která se projeví v dalších tělech. And this is being removed not by some ceremony. To neodstraňuje nějaký obřad. It's not that you just sit in a fire sacrifice, throw some grains on the fire, and then the karma is gone. To neprobíhá tak, že sedíte u ohňové oběti a hodíte tam nějaké zrní a karma je pryč. But Srila Sanatana Goswami explains that the real meaning of diksha is transmission of transcendental knowledge. Srila Sanatana Goswami vysvětluje, že skutečně co znamená diksha je předání transcendentálního poznání. So this is how karma is being removed. A tím je odstraňována karma. By hearing, submissive hearing, which goes down into the heart, pravishtakarna randrena svanam bhava suroraham. Junoti shamalam Krishna. So the heart becomes purified of this bija kuta aparabdha. Pokorným nasloucháním, kdy to transcendentální poznání jde do srdce, tak je to srdce očištěno od bija kuta aparabdha karma. Because Krishna himself manifests in the heart of the one who is submissively hearing the message of Srimad-Bhagavatam, Bhagavad Gita, from the Bhagavata devotee. Protože Krishna sám se projevuje v srdci toho, kdo pokorným způsobem naslouchá Bhagavad Gita, Srimad-Bhagavatamu od Bhagavaty čistého oddaného. No, that's the real initiation. To je skutečné zasvěcení. Anything else? Co dalšího?
Okay, Srila Prabhupada ki jai, Srimad-bhagavatam ki jai, Gauri Nandi Hari.